Jeď rovně, jeď rovně. Kam? Rovně, drž směr, prosím. Ale nemá výložky ruský. Mě řekni, kam jedeme. Jo, sorry. Na ropný pole? Ne, jeď na ten, když dáš mapu na Waypoint 2, jo. A nějak před ním. Pole? No, směr ropný pole, no, ale nevím přímo na něj. Nic, veliteli, ale já jdu běh, já mám dobrátnost. No. Ale ty kontakty, můžu je se zničit vpravo? Ta ti nestřílej, vymázej. Ne, nebo přes kanary, možná nezdočit, kamarád. Ono předtím, že to tě kam zastavil.